Danas je prvi dan ostatka mog života. Čestitam sebi na ostvarenom uspehu i krećem se sigurno napred. Dnes je první den zbytku mého života. Blahopřeji si k dosaženému úspěchu a pokračuji bezpečně vpřed. Today is the first day of the rest of my life. I congratulate myself on the achieved success and move safely forward.